Zdravím vás. Dneska bych vás chtěl především pozvat na veletrh For Fishing, který se koná tento týden od 10. do 13. března v Letňanech, kde budeme představovat náš sortiment a především novinky. Něco z toho bych vám chtěl ukázat, na co se tam můžete těšit. Něco už jsem vám ukazoval v mých předchozích vstupech, ať už to byly nový tekutý potravy v několika variantách. Samozřejmě naše hlavní novinka na tento rok, bojlý slaneček z řady Maniak, kompletní sortiment, nejen bojlý, ale samozřejmě dipy, boostery, těsta, bojlý v dipu a tak dále. Co jsem vám asi ještě neukazoval, jsou vlastně některé nové varianty plovoucích bojlí, banán, hruška, česnek, brusinka v dvoubarevném provedení. Nově jsme rozšířili řady Halibut, Mamut a Jesse. Halibut je řada pro příznivce halibutek, Jesse pro ty, kteří se specializují na lov jeseterů, a Mamut je vlastně řada především pro sluncaře. Takže tyhle tři řady jsme doplnili o spoustu nových produktů. Nově tam bude vlastně velmi široký sortiment na Method Feeder, ať už jsou to naše produkty, jako jsou nový Method Mixy, nový Method Pellet Boxy, vlastně komba s likvidem, a produkty zastoupených značek, ať už dříve představovaný Feedex neboli Feeder Expert, Paftersky a další produkty. Dál určitě musím zmínit značku Ringers, kromě dřív dovážených Waftersek, který se velmi chytili, nově i mixy nebo mikropelety a likvidy. Určitě vlastně, když jsme u toho Method Feederu, tak máme od značky Feedex nový produkty na míchání, krmení nebo skladování komponentů a různých rybářských pomůcek, většinou je to z EVA materiálu, jo, ať už jsou to takovýhle namíchání nebo takovýhle pouzdra vlastně s vnitřní mesh síťkou, nebo takovýhle celý sety, kde jsou oddělené přihrádky, kam můžete dát krmítka, dávat si různý typy návnat přímo při lovu. Mně se hrozně líbí například tato vanička, nádoba de facto, která se takhle jednoduše stlačí a vytlačí, a máte krásnou nádobu na míchání krmení nebo na odkládání věcí. Myslím, že to užijou nejen feedraři a method feedraři, ale možná i spoustu kaprařů nebo závodníků. Když už jsme u těch pouzder, spoustu jich představí firma Garda. Opět takovýhle různý velikosti klasických pouzder na různý náčiní, přes takovýhle kompletní tackle boxy vlastně s vnitřními, s několika vnitřními boxy. Výhoda samozřejmě je v tom, že ten materiál je omyvatelný, velmi odolný, a hlavně vlastně z vrchu jsou ty průsvitné folie, přes který vidíte vlastně dovnitř, co v tom máte. Mně se tomu moc líbí a určitě si to sám pořídím a doplním. A až po takovýhle velký izolovaný boxy, jo, kde můžete třeba převážet potraviny nebo bojlí a jiné věci, které potřebují stabilní teplotu. Velký množství novinek představí firma Haibo. Už když mi přišly na podzim první vzorky navijáků, tak jsem byl úplně unešený. Prostě myslel jsem si, že tak kvalitní navijáky prostě dokáže udělat jenom dvě firmy na světě, a to ještě v cenovkách přes 10 000, a prostě až tohle vemete do ruky a zamotáte si s tím a vyzkoušíte si, jakou to má skvělou brzdu, jaký to má zpracování, prostě fakt je to nádhera a nestojí to tolik, jo? Dvě varianty navijáků, jsou tam různý hloubky cívek, ty navijáky jsou učení především pro přívlač, feeder, method feeder, ale i pro lehčí kaprařinu. K tomu ještě vlastně multiplikátor s počítadlem, velmi kvalitně zpracovaný, s kovou osou, taky si myslím zajímavý pro sluncaře nebo ty, kteří jezdí do Norska.
pro příznivce přívlače, špičkový pruty v několika provedeních, ultratenký z japonských Toray blanků, prostě nádherně zpracovaný, opravdu ultralehký Fujiwatchka, fakt ty pruty jsou nádherný od nějakých modelů pro lov struhu nebo jenom přívlač až po o něco delší a prostě silnější pro lov candátů a jiných středně velkých a velkých ryb. Všechny ty pruty jsou zabalny v krásných neoprenových pouzdrech, takže opravdu mám z toho velkou radost, vypadá to nádherně, ukazoval jsem to závodníkům i pak špičkovým vláčařům a byli z toho jakoby nadšení. Kromě toho samozřejmě budeme mít sebou velký sortiment prutů Free Spirit od 10 stopých modelů, které jsou čím dál tím populárnější, po klasický 12, 13 stopý pruty. Je tam spousta variant na prutů na jemnější chytání, na prostě lov parem, nebo někteří i tyhle pruty použije na lov candátů. Máme tam úplně nový sumcový, krásný sumcový pruty, pro ty, které chytáte na sumce, přijďte se na to podívat. Máme zcela nový model člunu od Ellingu, takový široký, krásně v olivový barvě, opravdu špičkový. Máme vlastně, zapomněl jsem, od Haiba zcela nový motory Batman o výkonu 55 a 65 V. A velmi brzo, ale ty ještě teď nebudeme mít na výstavě, budou naprosto špičkový litiové baterie 12, 24, 48, dokonce 60 V v vodotěsných kufřících, tak jak jsem to měl možnost vidět, zcela nesrovnatelný kvalitě oproti tomu, co teď v současné době je na trhu. Těch novinek je ještě spoustu, ale přijďte se na to podívat na veletrh For Fishing do Letňan. Rádi vám to tam převedem. Mějte se fajn.